Natáčím cestu, ručím. Výška v autobusu. Ano. A já prostě ručka levá. Prváša. Tak já to zradí, vejď levo. Jo, pomej! Zdraví, kdo neuměří tady to. Prváška. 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 Zdravíš, tam je jiný vidět. A my že tam slyšet. A my že tam slyšet. A my že tam slyšet na karosu. Správný autobusový zpráv na Libenském mostě. No, učíme zatáčku v 9.15, který chtěl jako prasáč. Která nám to učí prdělá. Jako to píš nebo trošku. Nemáš ty. Já umím to. Já si to regruji u nás na prdkál. Dostní Praze. Dostní Praze v autobuse. Příští zastávka David. Tak to je. A ten Pepi Jarda. To byla mi nevrát. Ano, protože artistní tohle na tom. Pojď to, to je ono. Máte na tom. Ano, čeho hra. Ano, my musíme ty na to. Máme červenou. Nežíj ráno, neděli, policátý hodině, kýl na prdě. Ty krávo. Musí. Kamarád, ty tam jel na rozky. Ne, odkal, nevím, odkal. To bylo